Vy jste se sama k tomuto tématu zrovnoprávnění sňatku dostala tak, že vás oslovili dobrovolníci z iniciativy Jsme fair a žádali vás o podpis pod petici. Podepsala jste? Podepsala jsem ji, ale vlastně jsem se zeptala, jaký je rozdíl mezi registrací a registrovaným partnerstvím a manželstvím, protože jsem si myslela v té době, že to to samé, že se to jenom jinak jmenuje. A byla jsem velmi zasažena tím, že jsem vlastně ani sama nevěděla, že lidé v Česku tady nemají stejná práva. A začala jsem se o tohleto téma vlastně hlouběji zajímat. A byl to vlastně nějaký prvotní impuls. To bylo tedy ta nevědomost o tom, že registrované partnerství nerovná se manželství. Ta vás přivedla k té myšlence věnovat se tomuto tématu ve svém filmu, ve svém dokumentu? Tak určitě ještě byly nějaké rešerše před tím, než jsem ten dokument začala natáčet. Chodila jsem vlastně na schůze té iniciativy, chodila jsem se dívat na lobbying do poslaneckých klubů, abych právě viděla, jestli je to vhodné téma pro dokumentární film. Mnoho kolegů a vlastně mých kamarádů mě o toho trochu zrazovalo, protože říkali, že v roce 2018 jako točit o homosexuálech, jestli to trochu není pase, jestli to vůbec je nějaké téma ještě. A co vás tedy přesvědčilo v tom, že to je téma, když vás vaše okolí od toho zrazovalo? Že ta diskuze byla velmi napjatá a viděla jsem, že vlastně na té politické scéně se budou jen tak těžko rozhodovat, protože se bojí o svá křesla a neví, jak vlastně na tom společnost je, jestli vlastně ten zákon chce nebo ne, a spíše konzervativnější, a místo toho, aby se rozhodla, tak prostě vyčkávají a hodili to na další sněmovnu. Proč to pro vaše okolí nebylo vlastně žádné téma, že vás zrazovali od toho, že točit něco o gejích a lesbách v roce 2018 je pase? To si myslí, že jsme natolik vyspělý národ, který je tolerantní? Myslím si, že ve své bublině mají pocit, že vlastně už to česká společnost má vyřešené, ale vlastně stačí zajít na nějaké menší město a myslím si, že tam najdeme spoustu problémů. Co si vy sama od dokumentu slibujete? Od tohoto dokumentu. No tak naší ambicí je, aby se o tom tématu hlavně mluvilo, protože je jako asi největší frustrací pro občana vidět, jak poslanci nehlasují, a když oni to ignorují, tak bych ráda aspoň, aby společnost se o tom dokázala nějak kultivovaně bavit. A je to boj za manželství pro všechny bez ohledu na jejich sexualitu i pro vás osobně téma? Ne, není. Ve smyslu ještě jednou. No, jestli vy jste to vlastně vzala za svoje téma, celou tuhle tu problematiku, protože jste s těmi lidmi strávila poměrně dlouho, od roku 2018, nebo ještě předtím jste se o tom bavila, a jestli vlastně je tak nějak podprahovým cílem toho dokumentu přesvědčit lidi o tom, aby to gejům a lesbám umožnili. Já jsem myslela, že jste se ptala na osobně, jestli se to mě osobně dotýká, tak proto jsem to negovala. Ale samozřejmě, když strávíte několik let, je to časozběrný dokument, vlastně s touto tématikou, tak vám to nějak přiroste k srdci. A na začátku jsem k tomu měla takový chladnější vztah, ale postupně, když třeba jsem byla na tom balkónu ve sněmovně a slyšela jsem paní poslankyni mluvit o tom, že přirovnávat vlastně homosexuály k praktikujícím zoofilům a pedofilům, tak se mi udělalo zle a začala jsem to téma jako skutečně sama vlastně řešit. Dá se to i interpretovat tak, že na začátku jste byla režisérkou a po skončení dotočení tohoto dokumentu jste se stala aktivistkou? To si asi nemyslím, i přesto, že vlastně ten dokument, i přesto, že zákon se neschválil, takže my jsme stáli před rozhodnutím, jestli dál natáčet, vlastně dál v tom časozběru pokračovat, ale tím, že jsme měli vlastně dostatek materiálu, tak jsme se rozhodli, že nebudeme tu debatu jenom natáčet, ale že se staneme jako její součástí. Jak těžké je vlastně pro vás? Sama jste říkala, že na začátku jste od toho měla odstup. Potom, když slyšíte některé výroky, které padají třeba na půdě poslanecké sněmovny, tak že vás to daleko víc zasahuje. Jak je těžké udržet si nějaký nadhled, odstup, aby se z toho dokumentu stalo, dejme tomu, nezávislé dílo? Nebo vám o to vyloženě nešlo? Chtěla jste i svůj pohled nějaký do toho promítnout? Tak je to autorský dokument, takže samozřejmě je to nějaký můj osobní pohled, ale zároveň jsem od začátku vnímala vlastně tu názorový spektrum a bylo to pro mě velmi důležitý to do toho filmu dát, takže vlastně není tam jenom jedna strana, ale je tam, myslím, spoustu účastníků debaty s různými názory, a mě
šlo o to vlastně v nějakých kondenzovaných 87 minutách, tak vlastně ukázat tu situaci v Česku ohledně tohoto tématu. Zároveň je to vlastně cesta zákona, takže mě zajímala i ta legislativní, tenhle legislativní proces. Myslím si, že jsem vlastně nikdy asi u žádného zákonu to tak bedlivě nesledovala a nevěděla jsem kroky poslanců. Na druhou stranu, když se člověk podívá na ten dokument, a to není kritika vůbec, abyste to tak nebrala, nejvíce prostoru je tam přeci jenom dáno dění kolem nejvýraznější tváře hnutí Jsme fér, Česlava Válka. Tak to jste to tedy zamýšlela, tak to jste to chtěla. Byť tam zní samozřejmě i protiargumenty, vidíme různé demonstrace, protidemonstrace a tak dále. Mě zajímal tenhle ten zákon, kdybych chtěla točit o té novele třeba ústavní, že manželství se rovná muž a žena, což teď je, takže to pro mě nebylo tak zajímavé, tak jsem od začátku věděla, že oni tam dostanou větší prostor, ale to neznamená, že jsem nedala prostor a velmi vlastně, myslím, velký té opozici, aby právě i lidé, kteří se na ten film budou dívat, a já doufám, že takový lidé přijdou, kteří vlastně jsou proti tomu zákonu, takže třeba se tam s nějakým názorem stotožní, nebo že naopak se jim vyvrátí nějaké jejich předsudky.